Čau lidi, vítám vás, v našem jiném světě. Mám nový mod a vidíte, to je Huskyho svět. Jeho kanál na do popisu, jsem fanoušek. Má super videa, i když to je Slovák, ale je dobrý. Tady vidíte mob trap. Nic. Mám tam i Floodgate mod. A hlavně a Hidden Doors. Na co se teď budeme zaměřovat, budou hliněný vojáčci. Craftování vám neukážu. Neukážu, ale můžete si zastáhnout to. Tak já udělám nejdřív místnost. Místnost budu ze stoneu třeba. A je účinnost Hidden Doors. A ukážu taky, tak jdeme se stavět. Hop. Vám se, že jsem se to to můžu udělat vám. SPCMO, tak to můžu single player commands. Můžu udělat tady tím. Hop. Hop. Set 1. Tak. Tuto. Tak. Set 1. Tak a tohle doděláme. Tak, Hidden Doors, ne, pardon, jsem nechtěl, takhle, teď Hidden Doors, hop, a vidíte, máme tajný dvířka. Všechno do popisu, jaký mám mody, v tomu všemu je potřeba modloader, když se to udělali, tak by vám to nefungovalo samozřejmě, set 1, udělám okýnka. Takhle jako v aréně. Tak. To bychom mohli udělat z čeho? Třeba z wooden plex. 18, 17. Ne, 17 je lepší. Set 17. Tak, to už je lepší. A teď jednoduše spustíme vojáčka, jakýkoliv barvy. Tady vidíte vojáček. A dáte mu koně. Pojďte se. Nasedne na něj a jede. A ho zabiju. Teď samotnému ozbrojení jeho. Tak. Se omlouvám. Takže. Cheatujeme nebo uděláme si stick, který já nemůžu najít. Smolař. Je to tady konečně. Hodíte mu stick a on to má jako zbraň. Pak mu hodíte, když mu hodíte redstone, tak ani nevím. Jo, tak ani nevím. Když mu dáte střelný, tady kůži, když mu dáte kůži, tak on se z toho udělá brnění. Když mu dáte, když mu dáte, to je, když mu dáte, Iron Eyeho, tak s něho bude král. A teď bývá jenom, ještě ten, když mu dáte gunpowder, tak když ho někdo zabije, tak vybouchne. A teď, hop, nasedni. A teď koukněte se. Tu máš.
No, to se moc nepovedlo. A teď si koukněte, jo. Blue proti... To chci vidět. Jak se poperou. Děláme si okýnko. Víte, jak vybouchl? No, my jsme mohli udělat jinak. Ježiš, to mi skáčete oknem, vy mrdi. Tak, tak. Tak. Tak, překročím časový limit, takže... takhle je spustíme. Dáme si gunpowdery. A takhle rozházíme. Oni si je seberou. Tím daj. Máme den nebo noc? To je jedno. Tak si někdo seberte. Tady máte. Všichni máte? Tak ok. Dám bitvu. Jo, teď hodím ty koně. Kapitáni. Teď styky. Vemte si. Nabízím. Ježiši, pardon. Já mám je zapomněl také rozpustit. Vemte si. Ten, kdo nemá. No, máte všichni. Jsem ještě jedno koníčka. No. Tuto. A teď teprve bude bitva. Koníci se jak vybouchnou, jo? Ještě někdo zabije. No. Vidíte? A vybouchl. To by bylo samotnému Klejs. Jdeme daj. To je divný. Co mi vlejzáš, čulka? No, to by bylo samotnému tomuhle. To pryč. To tvoříme. Děláme instant mine. A teď musíme rychle to stihnout. Floodgate mod. Vypadá to jako obyčejný craftovací bedna plus tohle. Takže když tohle a dáte tam třeba portál, jsem nikdy nedělal. Ježiši, se mi taky povedlo. Takže ještě jeden portál. No, tak to myslím třeba na něj, ne? V pohodě. Dobre to dát na to. Tak, dám třeba. Tak, hop. No, to nejde. Tak dáte tam třeba bookshelf. Já pro to maze třeba si udělat. Jak se něco super mod. A když tam dáte tohle, nebo redstone, můžu se končit. Už jsem překročím časový limit. To nabídete odtud, tak to natáhnete. Tak, vy tam dáte třeba buton. Končíme, tak čau.